O Rail Tour se říká, že je to hodně náročný závod. Co si o tom myslíš? Co si myslíš ty? Já si myslím, že hodně záleží na způsobu, jakým ten závod chceš projet. Pokud chceš jít na pohodu, tak je to dost jednoduchý, ale pokud člověka sprhne ta soutěžní nálada, co tam je, a fakt chce vyhrát, fakt chce bojovat o ty první místa a obory, tak je to dost náročný. Člověk musí mít dobrýho koordinátora, musí hodně běhat, málo spát, stíhat vlaky a nějaké celkově. Ne, tak není to úplná pohodička. Prostě hnedka první den mě vždycky bolí nohy. Prostě myslím, že další den nebudu moc chodit. Potom stejně se vždycky přemůžu a ujdu dalších 100 kiláků. Proč ne, že jo? Klíčem k úspěchu je navigátor. Navigátor je podle mě nejdůležitější součást týmu. Dobrý navigátor. A druhá nejdůležitější věc jsou podle mě dobrý boty, což se mi ani jeden rok nepodařilo. A naposledy jsme na to doplatili. Já myslím, že to bylo potom. A třetí věc, vemte si toho co nejméně, jenom kdybych jel znovu na Rail Tour, tak si vezmu už jenom spacák, kartáček, jedno náhradní tričko, bundu proti dešti, náhradní ponožky. To je asi všechno. Pojdem znova. Ne, nepojedu. Ale to si už nejedem, jo?